Ahojte lidi, já vás zdravím u dnešního videa a dnešní video bude Among Us číslo 9 s Karolínkou, která teďkon opustila hru, Kájo. Ne, mě to vyhodilo. Aha. Mě to vyhodilo. Tak uděláme rychlý přesun. No, jo. Tak jsme zpátky na jiné mapě. Mě to vyhodil? Ne, nevyhodil. Ano. Crewmate. Takže posun. Na ostatní. A já to můžu skin? Já ne. Já jo. Mě to vyhodilo. Zase. Zase. Dneska budu točit ještě dvě nebo tři imposty. No tu nezabíjej mě. Neboj. Zabij ty ostatní. Já nebudu zabíjet nikoho. No to nechci jo. Já jsem tě viděla. Ty jsi mě viděla? Jo. Asi. Tam jde jeden týpek. Jo. Ty jsi... Oh, on je tady ještě černý týpek. Hlasujeme pro něj. Pro černýho. Kájo, jsi tu? Jo, počkat, mě se to nějak... Super. Jo, moje čelné snapy. Jo, nejsi roboty. Borně. Ne, máš čapicu u mě. Crewmate. Impostor. Sakra. Já tě nezabiju. Dobrý. Téma, tu nebudeš tě nepovinovat. Šovat.
Ty jsi mě chtěla zabít, jo? Ne. Neboj. O. Aha, týpek dílo asi. Naruto. Kdo je Naruto, kdo fialového? A nejsi bych nakladnul mě. Ne, nakladnul. Kdo fialový. Že pro něj hlasoval nebo nebýt. Takže já musím to hlad čau mé hlasti. Tu? Bez čapice. Bez čapice furt. Já nevím, jak se to dává. Půjč mi to. A jaký jsi ty, Matu? Já jsem... Ne. Svečina... Máš čapicu. Mě to vyhodilo sas. Nevadí, tak to dohrajeme bez Karolínky, lidi. Tak to nevá. Dohrajem to bez tebe. Umeč. Krůj. Dávej pozor na lidi. Ty ses objevil až tam. Jo. Týpek bude docela v čudu. Jako. Oh! Sáša, to byl Sáša, to nebyl Sáva, jak psali. To byl Sáša, to byla azbuka, ruština, to se budete učit. Já? Yeah. No, jestli se tady bude štít učit ruštinu. Tak, já s námi vzpomínej. Jo, to je to ten... Já tam jdu na rýchlo tu volu. Ty tam se mnou nejseš. Já tam jdu. No tak u tohohle konce se s vámi asi rozloučíme.